Na mapě Ruska existuje území, kam se nedá dostat autem. Opravdu nedá. Žádnou cestou, protože tam žádná cesta neexistuje. Poloostrov Kamčatka je odříznut od pevniny tak, jako by se příroda rozhodla toto místo schovat před zbytkem světa a zapomněla k němu přidělat vchod. Kamčatka se táhne ze severu na jih přibližně na 1200 kilometrů. Co se týče rozlohy, je to srovnatelné s celým Japonskem nebo státem Kalifornie. A přitom drtivá většina lidí žijících v Rusku tam nikdy nebyla a pravděpodobně ani nebude. Ne proto, že by nechtěli, ale protože se tam dá dostat pouze letadlem nebo po moři a jednosměrná letenka stojí jako cesta na jiný kontinent. Technicky vzato opravdu letíš na jiný kontinent, jen formálně je to stále tvoje země. Ale co je skutečně důležité pochopit o Kamčatce, to není jen vzdálený kus pevniny. Je to místo, kde země stále buduje samu sebe. Právě teď, zatímco to posloucháš, pod poloostrovem probíhá proces, který geologové nazývají subdukce. Obrovská tichomořská deska, kus zemské kůry velikosti poloviny planety, pomalu, rychlosti několika centimetrů za rok, vniká pod Ochotskou desku. Kamčatka stojí přesně na místě, kde se jedna deska podsunuje pod druhou. A výsledek tohoto střetu vyčnívá ze země v podobě přibližně vnustade vulkánů, z nichž Namarovňán je považováno za aktivní právě teď. Než budeme pokračovat, prosím, přihlás se na kanál a dej like. Aby bylo jasné, co znamená aktivní, vulkán Tolbačik v roce Vnustade 12 začal trhlinové erupce, které trvaly téměř do konce roku 2030. Láva tekla po zemi desítky kilometrů, pálila lesy, zasypávala stezky, přetvářela krajinu. Tam, kde dříve stály stromy, nyní leží stuhlý černý kámen. A to není nějaká událost z učebnice. Stalo se to před něco málo přes 10 lety a stopy jsou viditelné dodnes. Země tam je doslova mladší než většina lidí, kteří se dívají na toto video. Klíma Kamčatky funguje podle svých vlastních pravidel a ta jsou tvrdá. Průměrná roční teplota na většině poloostrova je pod nulou. To znamená, že pokud vezmeš všechny dny v roce a průměruješ teplotu, vyjde ti mínus. Na východním pobřeží napadne za zimu až 6 metrů sněhu, ne centimetrů, metrů. 6 metrů, to je dvoupatrový dům. Vítr na otevřených místech dosahuje hurikánové síly a nese tento sníh horizontálně, takže je někdy těžké říct, jestli sníh padá zhora nebo letí k tobě z boku. A právě uprostřed tohoto chladu, větru a vulkanického kamene existuje jedno z nejúžasnějších míst na planetě – údolí gejzírů. Objevila ho v roce 1941 geoložka Taťána Ustinova a to je mimochodem samostatný příběh, protože našla údolí pěšky, v době války, bez satelitních map, bez dronů, bez jakékoliv techniky. Jen šla podél potoka a narazila na místo, kde z země v pravidelných intervalech vytryskává vařící voda a pára. Údolí gejzírů na Kamčatce je druhé největší gejzírové pole na světě po Yellowstone v USA. Přibližně 20 velkých gejzírů tam funguje s pravidelnými intervaly, každý podle svého rozvrhu. Jeden vybuchuje jednou za hodinu, druhý jednou za 4 hodiny, třetí jednou za den. A pokaždé to je sloup vody a páry, vysoký několik metrů, někdy i několik desítek metrů, vytryskávající ze země se zvukem, který je slyšet za kilometr. V roce 2007 došlo k katastrofě. Silný sesuv půdy zasáhl část údolí a pohřbil pod tunami bahna a kamení několik gejzírů. Zdálo se, že jsou navždy ztraceny. Ale čas plynul a některé z nich se probojovaly zpět. Skrze kameny, skrze bahno, skrze metry horniny. Horká voda si našla novou cestu nahoru. Když o tom čteš, je těžké nezačít vnímat tyto gejzíry jako něco živého, i když technicky jde jen o vodu a tlak. Víš, co spojuje všechny tyto fakta? Vulkány, gejzíry, sníh, vítr, izolaci? Všechno to vytváří místo, kde život existuje ne díky komfortním podmínkám, ale navzdory nim. Kamčatka je území, které každý den prověřuje vše živé na odolnost. A život tuto zkoušku zvládá.
A to v takových měřítkách, které je těžké si představit z moskevského bytu nebo novosibirského kanceláře. Na Kamčatce je více než 14,000 řek. 14,000 to není překlep. Tyto řeky nesou vodu z ledovců a horských jezer k oceánu a každá z nich je tepnou, po které pulzuje život poloostrova. Voda zde není jen zdroj. Voda je dopravní systém, jídelna, porodnice a hřbitov zároveň. Vše, co je na Kamčatce nejdůležitější, se odehrává ve vodě nebo poblíž vody. A abychom pochopili, proč tomu tak je, musíme se seznámit s jedním konkrétním zvířetem. Ne s medvědem, k tomu se dostaneme později, s rybou. S naprosto obyčejnou, zdánlivě obyčejnou rybou, kterou si viděl na pultu obchodu a možná ji jedl k večeři. S lososem. Ale obyčejný je poslední slovo, které bychom měli použít, když mluvíme o tichomořském lososu. Protože to, co tato ryba každý rok dělá na řekách Kamčatky, co do dramatičnosti, biologické složitosti a vlivu na vše kolem, ustupuje snad jen tomu, co dělají samotné vulkány. Losos je motorem, na kterém funguje celý ekosystém poloostrova a bez něj by Kamčatka byla úplně jiným místem. A zatím se zdrž na této myšlence. Někde na okraji obrovského kontinentu existuje území velikosti celé země, kam se nedá vybudovat cesta, kde z země vytryskává vařící voda, kde vulkány přetváří krajinu každých několik let a kde za zimu napadne tolik sněhu, že zasypává domy až po střechu. A toto území není mrtvá poušť, je to místo plné života. Protože jim protéká 14,000 řek a po těchto řekách každý rok přichází ryba, která spouští jeden z nejkomplexnějších a nejkrásnějších biologických mechanismů na planetě. Kamčatka je místo, kde se oheň setkává s vodou, kde led sousedí s vařící vodou a kde život našel způsob, jak nejen přežít, ale i prospívat v podmínkách, které by podle jakékoliv logiky měly jeho zánik způsobit. A to nejúžasnější, tento mechanismus funguje už tisíce let bez jediného zásahu člověka. Otázka je jen, jak dlouho ještě bude moci pokračovat, nyní, když se sem člověk konečně dostal. Na Kamčatce je řeka, která se jmenuje stejně jako samotný poloostrov. Řeka Kamčatka. Táhne se na 700 000 kilometrů přes celý poloostrov, od centrálních horských hřbetů až k pobřeží a je tak velká, že po ní můžeš plout na lodi několik dní v kuse, aniž by potkal člověka. Ale tato řeka není ani to nejzajímavější. Na jihu poloostrova je Kurilské jezero a to je jedním z hlavních míst na planetě, kde se odehrává událost, o které většina lidí ví příliš málo. Každý rok do tohoto jezera a do řek, které do něj ústí, přichází na tření až 6 milionů jedinců lososa. 6 milionů ryb na jednom místě. To je podívaná, při které se lidem, kteří ji viděli naživo, mění výraz tváře, když začnou vyprávět. Voda v řekách se stává červenou od hustoty rybích těl. Ne růžovou, ne oranžovou, červenou. Protože losos při tření mění barvu ze stříbrné na jasně červenou. A když se miliony takových ryb nahrnou do koryta řeky, řeka přestává vypadat jako řeka. Na Kamčatce žije všech 6 druhů tichomořského lososa. Sockeye, keta, humpback, čaviča, kyžuč a sima. 6 druhů, to je kompletní sada a nikde jinde na světě není místo, kde by všechny 6 byly současně v takovém množství. Čaviča je největší z nich. Jednotlivé kusy dorůstají až do 45 kg, což je velikost velkého psa. Humpback je nejmenší a nejpočetnější. Je také nejrychlejší co do životního cyklu. A teď začíná to nejúžasnější. To, kvůli čemu stojí za to vyprávět tento příběh. Každý losos se rodí ve sladké vodě, v řece nebo potoku. Poté, po několika měsících nebo letech, v závislosti na druhu, odchází do oceánu. Humpback se vrací za 1 rok. Nerka žije v oceánu od 3 do 5 let. Čaviča může bloudit po tichém oceánu až 7 let, přičemž nabírá na váze a vykrmuje se na mořské kořisti. A pak, když přijde čas, každá ryba se otočí a plave zpět. Ne do nějaké náhodné řeky, ale přesně do té, kde se narodila.
Vědci se stále dohadují, jak losos nachází cestu domů přes tisíce kilometrů otevřeného oceánu. Jedna z hlavních hypotéz je, že se orientuje podle magnetického pole Země na velké vzdálenosti a když se blíží k rodné řece, zapíná se mu čich a ryba doslova cítí vůni vody, ve které se vylíhla. Vůni konkrétního potoka, konkrétního kamenitého dna, konkrétního složení minerálů v půdě. Některé druhy urazí až 1500 km proti proudu řek. Bez jídla, protože ve sladké vodě losos přestává jíst. Úplně. Od okamžiku, kdy ryba vstoupí do řeky, žije výhradně z nahromaděných zásob tuku a bílkovin z oceánu a tyto zásoby se s každým kilometrem zmenšují. Ale vzdání se jídla není to nejhorší, co se s tělem lososa během migrace na tření děje. Když ryba přichází ze slané vody do sladké, její organismus se přepíná do režimu, který je v podstatě kontrolovaným sebezničením. Ledviny začnou fungovat obráceně. Místo toho, aby vylučovali přebytečnou sůl, začnou ji zadržovat. Úroveň kortizolu v krvi, hormonu stresu, vzrůstá desítkykrát. A tento kortizol dělá s rybou to samé, co dělá s jakýmkoliv živým organismem, jen v urychleném režimu. Spouští program stárnutí. Imunitní systém se rozpadá, kosti měknou, čelisti samců se deformují do nepoznání, na zádech se vyklube hrb, kůže se pokryje bílými skvrnami, to je plíseň, která požírá živou tkáň, a organismus ryby s ní už nedokáže bojovat. Losos, který vstupuje do řeky jako silný stříbrný predátor, se v době tření mění na znetvořené, rozpadávající se stvoření, které se drží na nohou, přesněji na ploutvích, výhradně díky biologickému programu, který je v něm tak hluboko zakódován, že jej nemůže zrušit ani jeho vlastní rozpadlé tělo. Samice vyhrabává ocasem hnízdo v štěrku na dně řeky, klade jíkry, samec je oplodňuje a během několika dní potom oba umírají. Ne někteří, všichni. Každý tichomořský losos se třese přesně jednou za život a potom umírá. To není náhoda, nemoc ani smutná shoda okolností. To je biologický plán, vypracovaný miliony let evoluce a tento plán má velmi konkrétní smysl. Tady je. 1 tuna uhynulého lososa vnáší do půdy přibližně 130 kg dusíku a 20 kg fosforu. To nejsou abstraktní čísla. To je hnojivo. Oceánské hnojivo, které ryba akumulovala ve svém těle léta, živíce se v nejproduktivnějších vodách planety a které nyní dává Zemi. Každá uhynulá ryba je balíček s živinami dodaný z oceánu do hloubky kontinentu za stovky a někdy i za více než 1000 km od pobřeží. Vědci z Washingtonské univerzity provedli výzkum, který stojí za to, aby o něm věděli všichni. Pomocí izotopové analýzy, to je metoda, která umožňuje určit, odkud přišel konkrétní atom dusíku, zjistili, že stromy rostoucí podél třecích řek získávají až čtvrtinu svého dusíku z oceánu. Ne z půdy, ne z deště, z oceánu, skrze těla mrtvých ryb. Jedle, rostoucí 100 metrů od řeky na Kamčatce, získává dusík, který ryba sbírala někde u pobřeží Japonska nebo v oblasti Aleutských ostrovů. Strom roste na rybě. Pokud ti to zní fantasticky, je to proto, že příroda je někdy uspořádána fantastický než jakýkoliv scénář. Ale je tu jeden problém. Ryba umírá ve vodě. Přírodní živiny v jejím těle jsou v řece a stromy rostou na břehu. Jak se dusík a fosfor dostávají z vody do půdy? Proud může vyplavit část organiky na břeh během povodně, ale to nestačí k vysvětlení objemů přenosu, které vědci zaznamenávají. Potřebuješ někoho, kdo vytáhne rybu z vody a odnese ji do lesa. A ten někdo na Kamčatce je. Je velký, je hladový. A je tu velmi, velmi mnoho. Na Kamčatce žije od 15,000 to 20,000 hnědých medvědů a celý jejich život se točí kolem téhož lososa, který otáčí životem celé ekosystémy. Medvěd je poslední článek v řetězci, který začíná na dně Tichého oceánu a končí v korunách stromů. Bez medvěda se řetězec přetrhne a les podél řek začne hladovět. Ale medvěd není jen dopravce ryby z vody do lesa. Je to složité, inteligentní a v mnoha ohledech nepochopené zvíře,
které si zaslouží samostatný rozhovor. Jeho fyziologie porušuje pravidla, která biologie považovala za univerzální. Jeho sociální život na rybářských místech připomíná malé státy se svou hierarchií, svými aliancemi a svými konflikty. A jeho role v ekosystému je tak velká, že vědci vážně používají slovo inženýr, když mluví o jeho vlivu na krajinu. O tom dál. A zatím si jen promysli toto. Ryba se rodí v potoku, odchází do oceánu na roky, urazí tisíce kilometrů, najde cestu zpět podle vůně vody, stoupá proti proudu řek, ničí své vlastní tělo, třese se a umírá. A dělá to všechno ne nadarmo. Její smrt živí řeku, břeh, les a každé zvíře, které žije poblíž. To není tragédie. To je dokonale fungující pásová výroba, ve které smrt není koncem, ale palivem pro další cyklus života. A tento pás stále funguje. Otázka je jen, kdo ho obsluhuje na kamčatském konci. Na Kamčatce žije od 15,000 do 20,000 hnědých medvědů. To je jedna z nejhustších populací hnědého medvěda na planetě a když se ocitneš v těch místech, pochopíš to ne ze statistik, ale z pocitu, že tě neustále někdo sleduje, protože pravděpodobně to tak je. Medvěd tě vidí dřív než ty jeho, slyší tě dřív než ty jeho slyšíš a cítí tě na kilometry, než vůbec tušíš o jeho existenci. To není přehánění. Čich hnědého medvěda je několikrát ostřejší než lidský. Kamčatský hnědý medvěd je menší než jeho nejbližší příbuzný z ostrova Kodiak na Aljašce, ale větší než většina ostatních hnědých medvědů na světě. Dospělý samec váží v průměru od 350 do 450 kg, i když se najdou i těžší jedinci. Pro srovnání, to je váha malého motocyklu s přívěsem, jenže tento motocykl umí běžet rychlostí 50 km za hodinu, šplhat po svazích a chytat ryby holýma rukama. Přesněji, holýma tlapama a zuby. Ale než začneme mluvit o tom, jak medvěd chytá rybu, stojí za to říct, co dělá, když ryby není. Protože 6 měsíců v roce tráví kamčatský medvěd v brlohu a to, co se s jeho tělem v této době děje, porušuje několik základních pravidel biologie. Když medvěd upadá do zimního spánku, jeho srdeční tep se zpomaluje ze 40 až 50 úderů za minutu na 8 až 10. Tělesná teplota klesá, ale ne tak výrazně, jak by se dalo očekávat, jen o několik stupňů. To není hluboký spánek, jako ten, do kterého upadají sisly nebo ježci, kdy organismus prakticky stuhne. Medvěd je v stavu, který více připomíná velmi hluboký, velmi dlouhý spánek, ze kterého se může probudit během několika minut, pokud ho něco vyruší. A dostat se do brlohu k probuzenému medvědovi je jednou z nejhorších událostí, které se mohou člověku v divočině přihodit. Ale to, co je opravdu překvapující, během všech 6 měsíců spánku medvěd ani jednou nejde na záchod. Ani jednou. Jeho ledviny zcela přetvářejí močovinu, produkt rozkladu bílkovin, který je u jakéhokoliv jiného savce toxickým odpadem, zpět na bílkoviny. Medvěd doslova přetváří své vlastní odpadní produkty na stavební materiál pro svaly. Jakékoliv jiné zvíře, včetně člověka, by zemřelo na otravu močovinou během několika dní, pokud by ledviny přestaly močovinu vylučovat. A medvěd to dělá 6 měsíců v kuse a na jaře vychází z brlohu hladový, ale živý. Tento mechanismus je tak jedinečný, že ho nyní zkoumají lékaři pracující s pacienty trpícími selháním ledvin. Pokud se podaří pochopit, jak přesně medvědí organismus přetváří močovinu zpět na využitelný protein, může to změnit přístup k léčbě onemocnění ledvin u lidí. Medvěd, který spí v brlohu na Kamčatce, možná nese ve svém těle odpověď na otázku, kterou se medicína snaží vyřešit desítky let. Ale zimní spánek končí a začíná sezóna, kvůli které stojí za to vyprávět tuto historii. Losos jde do řek a medvědi se shromažďují u vody. Na Kurilském jezeře, tom, kam každý rok přichází až 6 milionů lososů, může současně lovit až 70 medvědů. 70 medvědů na jednom místě. Každý váží několik set kilogramů,
Každý je po zimě hladový a každý potřebuje rybu. Logicky bychom mohli předpokládat, že to skončí chaosem a neustálými bitkami, ale realita je zajímavější. Japonský fotograf Shinichi Murata strávil několik sezon na Kamčatce pozorováním medvědů na Kurilském jezeře a to, co zdokumentoval, převrátilo standardní představy o těchto zvířatech. Medvědi na jezeře se navzájem poznávají. Nejenže se rozlišují, poznávají a pamatují si roky. Mezi nimi existuje stabilní systém vztahů, ve kterém jsou dominantní samci, podřízené a neutrální, a tento systém nevyžaduje každodenní potvrzení prostřednictvím bitev a konfliktů. Velký samec zaujímá nejlepší místo na řece a ostatní medvědi o toto místo nebojují. Ne proto, že by se báli právě teď, ale protože si pamatují výsledek loňského vyjasnění vztahů. To není smečka s vůdcem, je to spíše společenství s reputačním systémem, kde každý ví, s kým se raději nespojovat a s kým může lovit vedle. Samice z medvíďaty se drží stranou a blíže k periférii, protože velcí samci představují pro mláďata nebezpečí. Mladí samci se snaží najít volná místa na řece a občas dostanou od starších nařezáno za to, že se dostali na špatné místo. Ale celkově systém funguje a sevenci medvědů se dokáže lovit ryby vedle sebe, aniž by proměnili břeh jezera na trvalé bojiště. Technika lovu je samostatné téma a ukazuje, že medvědi neloví ryby náhodně. Na Kurilském jezeře, kde je voda hluboká a losos plave pod hladinou, medvědi za ním potápějí. Úplně ponoří hlavu pod vodu, někdy se dostanou tak hluboko, že na hladině zůstává jen hřbet a loví ryby na dotek, tlapami a tlamou. Na prahách řeky Ozjerné, kde je voda mělká a rychlá, používají jinou techniku. Stojí na peřejích a chytají lososa ve vzduchu, když skáče přes překážku. Výzkumy ukázaly, že zkušený medvěd v době vrcholu migrace lososa může chytit až chtaraci ryb za hodinu. Chtaraci ryb za hodinu, to je 1 ryba každé 2 minuty a když to vidíš na videu, vypadá to spíše jako práce na výrobní lince, než jako lov. Medvěd stojí, ryba skáče, medvěd chytá, medvěd jí. Nebo nejí. Protože to, co je pro ekosystém nejdůležitější, když je ryb hodně, medvěd začne být vybíravý. Snídá nejkaloričtější části, mozek a jikry, a zanechává tělo na břehu. A právě tento okamžik je klíčový pro celý les kolem řeky. Medvěd odnáší ulovenou rybu v průměru na 50 až 100 metrů od vody, někdy dál. Jí ji v lese, v křoví, na mítině a zanechává to, co nesnědl. Zbytky, kosti, kůže, vnitřnosti, to vše zůstává ležet na zemi a začíná se rozkládat. V okruhu této zóny, 50 až 100 metrů od břehu, je obsah dusíku v půdě 3 až 4krát vyšší než dál od řeky. Stromy v této zóně rostou rychleji, jejich jehličí je hustší, jejich kořenový systém je silnější. A to není náhoda, je to přímý výsledek toho, že medvěd funguje jako kurýr mezi oceánem a lesem. Ale medvěd není jediný kurýr. Do procesu zpracování lososové organiky se zapojují desítky druhů zvířat. Orel bělohlavý. Obrovský dravý pták s rozpětím křídel přes 2 metry. Zimuje na Kamčatce v počtu až 20 jedinců a všichni se živí zbytky lososa. Lišky roznáší kousky ryby do svých nor. Kuny, vrány, rackové. Všichni dostávají svůj podíl. A to, co zůstane po všech, se dostává stovkám druhů hmyzu a bakterií, které zpracovávají organiku do stavu, ve kterém se stává potravou pro půdu. Vědci provedli izotopovou analýzu jehličí stromů, rostoucích v různých vzdálenostech od třecích řek a objevili stopy mořského dusíku, toho, který losos přinesl z oceánu, dokonce i ve stromech, které stojí kilometr od nejbližší vody. Kilometr. Ryba tam nedoplave, medvěd tam rybu nedonese, ale orel, který vzal kousek lososa u řeky a odletěl s ním na strom, nebo liška, která odnesla hlavu ryby do své nory v hloubi lesa, ti dokončili práci. Mořský dusík se dostal k nejvzdálenějším stromům skrze desítky tlap, zobáků a čelistí. Tak to funguje. Oceán živí rybu, ryba nese oceán do řeky. Medvěd vynáší rybu z řeky do lesa. Ptáci a zvířata roznesou zbytky ještě dál,
Hmyz a bakterie to vše začlení do půdy. Půda živí stromy, stromy posilují břehy řek, řeky dávají domov dalšímu pokolení lososa a cyklus se opakuje. Každý rok. Tisíce let v kuse. To není jen hezká schéma z učebnice ekologie. Je to fungující mechanismus, ve kterém každá součást závisí na každé jiné, a pokud odstraníš alespoň jednu, rybu, medvěda, les, řeku, všechno se začne rozpadat. A právě tomu nyní čelíme. 3 části po sobě jsme mluvili o tom, jak to všechno funguje. Sopky formují krajinu, řeky nesou vodu, losos přináší oceán na pevninu, medvěd roznáší rybu po lese, les posiluje břehy řek, řeky přijímají další pokolení lososa. Cyklus je uzavřen a točí se už tisíce let bez přerušení. Ale nyní nastal čas mluvit o tom, co může tento cyklus zastavit. A tady se tón rozhovoru mění, protože hrozby nejsou teoretické a nejsou vzdálené. Jsou už tady. První a největší hrozbou je změna klimatu. A na Kamčatce se projevuje ne v podobě abstraktních grafů, ale v podobě velmi konkrétních věcí, které lze změřit a osahat. Podle údajů ruských hydrometeorologických stanic, které na poloostrově fungují desítky let, průměrná teplota na Kamčatce vzrostla přibližně o 1,5 stupně za posledních 50 let. 1,5 stupně zní jako maličkost. Ani si toho nevšimneš, když vyjdeš ráno ven. Ale pro ekosystém, který byl po tisíciletí nastaven na určité teplotní rozmezí, je 1,5 stupně jako posunout ručičku hodin o půl hodiny v celém městě a čekat, že vlaky budou přicházet včas. Ledovce Kamčatky ztratili přibližně 20% své plochy od 50. let minulého století. 20% za 70 let. To znamená, že led, který se hromadil po staletí, taje rychleji, než se stíhá tvořit. Ledovce živí řeky. Řeky přijímají lososa, losos živí všechno kolem. Pokud ledovce budou nadále ubývat, řeky se zúží a některá třecí místa přestanou fungovat. Ne všechna, ne hned, ale proces už probíhá. Existuje také jemnější mechanismus, který je obtížnější si všimnout, ale který může uškodit více než zúžení řek. Oteplení vody posouvá termíny migrace. Losos si zvykl přicházet v určitém okně, řekněme v červenci nebo v srpnu, v závislosti na druhu a konkrétní řece. Medvědice z mláďaty si zvykla přicházet k této řece ve stejnou dobu, protože tak to dělala její matka a matka její matky a tak dále po tisíce generací zpět. Ale pokud se voda oteplí, losos může přijít dříve, nebo později. A pokud medvědice se 2 hladovými medvědími mláďaty přichází k řece ve zvyklém čase, ale ryba už prošla před 2 týdny, nebo ještě nepřišla a přijde za 3 týdny, mláďata nedostanou jídlo v okamžiku, kdy ho kriticky potřebují. Není to hollywoodská katastrofa s tsunami a výbuchy, je to tichý rozpad harmonogramu, který zabíjí ne hlučně, ale postupně. 1 medvědí mládě za sezónu, 1 rodinu za generaci. Druhá hrozba je průmyslová a má konkrétní datum, které si na Kamčatce pamatuje každý. Na podzim roku 2020 došlo u břehu poloostrova v Avačinské zátoce, hlavní zátoce Petropavlovska-Kamčatského, jediného většího města na poloostrově, k něčemu, co místním obyvatelům dodnes svírá žaludek. Hromadná smrt mořských organismů. Surfaři, kteří vstupovali do vody, dostávali chemické popáleniny očí a kůže. Na břeh vyplavovalo mrtvé chobotnice, mořské ježky, kraby. Voda změnila barvu. Zápach byl tak silný, že se k břehu těžko přiblížilo. Tato zpráva obletěla světové noviny a začalo vyšetřování. Zvažovaly se desítky verzí. Únik raketového paliva z vojenských skladů, nelegální vypouštění průmyslových odpadů, květenství toxických řas, které mohlo být vyvoláno anomálně teplou vodou. Konečná odpověď nebyla nikdy nalezena. Někteří vědci se kloní k verzi toxických řas, jiní se domnívají, že se neobešlo bez chemického znečištění. Ale samotný fakt zůstává. Jedna z nejčistších vodních ploch v zemi, voda, do které se losos vrací po letech v oceánu, byla otrávena. A nikdo nedokázal přesně říct, čím a proč.
Třetí hrozba je nejstarší a nejbanálnější ze všech. Pytláctví. Nelegální lov lososa na Kamčatce není jen dva muži z pruty na břehu. Je to organizovaný průmysl se sítěmi, loděmi, zpracovatelským vybavením a distribučními kanály. Podle některých odhadů může objem pytláckého lovu dosahovat až 1/3 oficiálního. To znamená, že na každé 3 ryby, které jsou loveny legálně, 1 je lovena nelegálně. A tento lov zasahuje do ekosystému dvakrát. Za prvé snižuje počet lososů, kteří se dostanou do třecích oblastí a zanechávají potomstvo, a za druhé snižuje množství ryb, které umírají po tření a živí les. Každá ryba, kterou pytlák uloví níže po proudu, to je minus 130 gramů dusíku a 20 gramů fosforu, které se nedostanou do půdy. Vynásob to miliony a pochopíš rozsah. Ale pokud by to bylo jen o hrozbách, tuto historii by nemělo smysl vyprávět. Protože příběhy, které končí slovy všechno je ztraceno, nic nemění. Vyvolávají melancholii a melancholie paralyzuje. Proto tady je jiná část pravdy, ta, která dává důvod nestrácet naději. Kronotský národní park byl založen v roce 1934 a dnes chrání více než 11 000 čtverečních kilometrů kamčatské země. V jeho hranicích se nachází údolí gejzírů, kaldera sopky Uzon s horkými prameny a termálními jezery a desítky řek, do kterých losos přichází na tření pod ochranou zákona. Na území parku není průmysl, žádná těžba, žádná výstavba. Je to jedna z největších chráněných oblastí v Rusku a funguje. Medvědi uvnitř parku se cítí natolik v bezpečí, že se přibližují k lidem na vzdálenost, ze které lze fotografovat bez teleobjektivu. Jižní kamčatský federální rezervát chrání Kurilské jezero, to, kde se třou miliony lachtanů a kde loví desítky medvědů současně. Tento rezervát existuje právě proto, aby nejproduktivnější třecí oblast na poloostrově zůstala nedotčena, a zatím si se svou úlohou poradí. V posledních letech se na Kamčatce začal rozvíjet ekologický turismus, a to je, jak se zdá, jedna z nejvíce povzbudivých zpráv. Pozorování medvědů na Kurilském jezeře se stalo turistickým produktem, který přináší skutečné peníze místním komunitám. A když živý medvěd, který chytá ryby, přináší více příjmů než mrtvý medvěd nebo prázdná řeka, místní obyvatelé mají ekonomickou motivaci chránit a ne ničit. Není to idealismus, je to jednoduchá aritmetika. Turista platí za helikoptérový výlet, za ubytování, za průvodce, za povolení k návštěvě. Tyto peníze zůstávají v regionu. A každý medvěd, každý losos, každý gejzír se stává ne zdrojem pro těžbu, ale zdrojem pro výdělek v živé podobě. Kamčatka už dokázala, že se umí obnovit. V roce 1964 sopka Šiveluč vyprodukovala jedno z nejsilnějších erupcí 20. století. Popel a kameny zasypaly okolí na desítky kilometrů. Zdálo se, že život na těchto svazích se nevrátí po desetiletí. Ale vrátil se. Nejdříve přišly lišejníky, pak mechy, pak trávy, pak keře, pak stromy. Medvědi se vrátili na tyto svahy. Lišky vyhrabaly nové nory, orly postavily nová hnízda. Země zacelila rány, protože tlak nepřekročil její rezervy. A v tom je celý problém. Ne v tom, zda je Kamčatka silná. Je silná, to dokazuje geologická historie a biologická praxe. Otázka je, zda tlak, který na ní vyvíjí člověk, nepřekročí ten limit, po kterém je obnova nemožná. Ledovce mohou tát, ale pokud roztají do bodu, odkud není návratu, řeky se neobnoví za jednu generaci. Losos může přežít špatný rok, ale pokud se špatné roky stanou normou, populace poklesne, medvědi zůstanou bez potravy a les zůstane bez hnojiva a cyklus, který trval tisíciletí, se zastaví. Oheň, voda, ryba, zvíře, les. 5 elementů, 5 článků jednoho řetězu. Každý závisí na každém. Sopka vytváří zemi. Voda ji eroduje na řeky. Ryba přináší do těchto řek oceán. Zvíře nese oceán do lesa. Les drží břehy řek, ve kterých se rodí další generace ryb. A to všechno se točí samo, bez vedení, bez plánu, bez projektového manažera. Prostě proto, že každý element dělá to, pro co byl stvořen. Úkolem člověka v tomto systému není řídit ho,
Neoptimalizovat, nezlepšovat, nepřestavovat. Úkol je jednoduchý a zároveň neuvěřitelně obtížný. Prostě nezlomit to, co funguje bez nás. Kamčatka se o sebe postará sama. Postarala se o sebe tisíce let před námi a bude se o sebe postarat tisíce let po nás, pokud jí to dovolíme.